Mrazivý zážitek. Lidi asi. Lidi asi. Ok, tohle mě dostalo už na začátku. Lidi asi, nebo spíš určitě. My to nebudete... Tak se rozhodni. My to nebudete... Lidi asi, nebo spíš určitě, nebo možná, tak určitě dopsal Rozner, ne, tu povídku. Ano, ano. My to nebudete věřit. Byl to pro mě opravdu hrozný zážitek. Tenkrát mě úplně zamrazilo po zádech. No, ale teď už k historce změkím i. Jo, a je to celý real. To je skoro návrat k kořenům, ne, Franco? Pokud tam někdo bude 14 dní mrtvej, tak to je komplet. No, kde bych začala? Jednoho nedělního rána jsem se převalovala v posteli a snažila se usnout. Tehdy jsem fakt milovala creepypasty a pořád je sledovala na ITB, této rádio, víš? Ano, a co byste čekali s tvrdým i? Ráno nebo jácná a večer jsem nemohla ani dojít do postele, jak jsem se bála, typická já. A teď k věci, ježišmarja. Jak jsem tak ležela v posteli a už jsem skoro usla, uslyšela jsem ohromnou ránu. Vyletěla jsem z postele a zmateně se rozlížela kolem sebe. A pak jsem to spatřila. Na zemi pod na zemi pod knihovnicí ležela kniha. Cože? Byla to ta sama jako minule. Jako, tak jako jestli tu knihovnici neuklidila, jako nikam... Jestli ji nezvedla, tak tam furt je, no. Ano, už spadla dvakrát. Asi, nevím, tak asi má nějakou jako problém. To je nějaká alkoholička. Nechala jsem ji tam ležet a schovala se pod peřin. Když jsem probrala zbytek odvahy, vylezla jsem z pod peřiny a rozhlédla se po mých hračkách a fotkách. Víte, nesnáším, když na mě moje hračky nebo fotky koukají, je to hrozný. Sice jako knihovnice, co leží dole, mi nevadí, jo. Tak to nekouká už, tak kouká na strop. Jo, to je pravda. A pokud nemá zavřený oči. Je to hrozné, sice jsou to jen mé fotky a milované hračky, ale i tak, bála jsem se jich. Bála jsem se svých plyšových medvědů, no tak. Spala jsem tenkrát jen se svými oblíbenějšími plyšáky a bála jsem se, že mě v noci medvědi zabijou, protože budou žárlit. Tak to je konec storky. Doufám, že se vám by zajímalo, jak to dopadlo s tou knihovnicí. U nás na táboře napsala Anička a Adélka, to bude dobré. Tento strašidelný příběh se stál. Nevěříte? Dočtete až do konce. Ty prostě, Franto, když nevěříš, tak dočteš až do konce. Bylo to jednou tak, když moje sestra jela na tábor minulé léto. Přijela déle. Přijela déle, jako prodloužila se tam. Jo, jako ne. Půl ne, roku a jak ne, je mladá, tak rychle roste. Ne, přijela déle, to prostě to znamená, že ona jako jak tam přijížděla, tak ona se jako, on se prostě té dilatace času, víš, dilatace času. Prostě ona se jakože, já jsem tady. No to je no. Přijela déle, protože měla jiný tábor. Protože, když dojela, dali jí do jedné chatky. Neměla potuchu, co se vůbec stane. Začalo to u večeře, šli na večeři. Ty vole. Cože na večeři, šli na večeři. Ty brďo, tak to mě dostalo, kámo. Hej, teď. Ale chápeš, že přijdeš prostě na tu večeři, dostaneš večeři a jdeš na večeři, pak jsi teprve. Já vůbec nevím, jestli chci číst dál, jako popravdě. Jiná holka měla sebou plíšáka, ale no tak, to je pokračování. Takže šli na večeři, když dojedli, šli do chatky, tam se přemístila její flaška do jiné skříně. Jinak ty, Janko, jednu do dvou chatek dát klidně můžou. Akorát... No. Jiná holka měla sebou plyšáka na spaní, ten plyšák byl jednorožec. Byl hrozně roztomilý, ale ty oči byly moc strašidelné. Bála se, když se na ní dívali a tak, když spadla ta knihovnice, nechme to. Jako kdyby chtěl, aby usla. Počkej. Byl hrozně roztomilý, ale ty oči byly moc strašidelné, jako kdyby chtěl, aby usla. Have you ever měl tak strašidelné oči, jako kdybys chtěl, aby někdo usnul? Hej, jaký měl oči? Hej, takový strašidelný. Jak jako strašidelný? Hej, jako kdyby chtěl, abych usl. Asi pátý den viděla postavu na schodech večer. Já to miluju. Když se vzbudila, nic tam nebylo. Já si to představuji, jako. Hej, tak ona jako šla, jo, hej, tam je nějaká postava, já jdu spát. Uf, to není. Povídali si o tom s kamarádkama z druhé chatky. Kamarádky říkali, že slyšeli kroky, ale nikdo tam nebyl. Asi sedmý den viděli jednorožce, jak se nehýbal. hej, dívejte se na toho plyšáka, co je s ním? On se nehýbe. Tu. Bože, utíkajte, ten plyšák se nehýbe. Asi sedmý den viděl jednorožce, jak se nehýbal, ale najednou se otočil na jinou stranu. Jo, takhle.
Jakože předtím se jíbal, ten týden zase ne. No tak chápeš. A pak se pohnul a oni řekli, uf. Tak úplně, ty brdě, já už jsem myslel, že všichni chcípne. Takový to, takový ty starý babky, jak prostě jsou u toho v ohně a takový ty, prostě mají tu koulu a říkají. Když dne 7. plyšák hýbat se nebude. 9. dne se nedožijeme. 7. den viděl jednorožce, jak se nehýbal, ale najednou se otočil na jinou stranu. Zakřičeli, ale nikdo jim to nevěřil. Nekřičeli jste, co to melete. Já jim se slyšel. Jsou keci. Hej, fakt jsme křičeli. Ne. Poslední den byly 3 kámošky u ségry na posteli. A koukali se na jednorožce. What the fuck? Hej, holky, co se dneska budeme? Hej, co kdybychom kouřili? Ne. Co kdyby jsme šli za klukává, trošku se zarováděli, ne? Co kdyby se koukali na jednorožce na posteli? Jo, co je dobrý nápad? Třeba je to slang pro, jakože se šli jako dát trávu nebo nějaký takový ty houbičky a tak. Jakože jít se dívat na jednorožce, třeba, to dává smysl. Jo, jako dává to smysl, jako. Proto je to možná děsilo, že už většinou v těch snech se hýbou, to je možný. Když v tu chvíli jim zamával jednorožec, okamžitě začali řvát. Přišla vedoucí, která si myslela, že se někomu něco vážně stalo. Nemohli to říct, vysmála by se jim. Tak si to nechali pro sebe. Toto je pravdivý příběh. Jestli si myslíte, že ne, tak, čárka, jak mohli vidět mávat 3 lidi? Cože? Úžasný příběh. Taky se mi to stalo, stvrdím i. Jo, tak si, úplně to stejný se jí stalo, ale úplně. Radši by jsem si to nechal projít sebe a ke... Tak ona byla jedna z těch 3, ne? To je kluk? To je ten jednorožec možná, protože neumím moc psát a kopítkama jde těžce. Ale večer jsem to řeklo, jo, vidíš to, řeklo mámě a smála se mi, nikomu nevěř. Normálně, já zase pohnul a tam byly nějaký 3 holky, který se mě lekli. Tomu nevěřím, malé jednorožče. Mně se, holky neexistují, malé holky neexistují. Nenávidím, když se mi něco takového stane a nikdo mi nevěří. Hej, prostě, hej, kámo, taky nenávidíš, jako když vidíš poníka, jak se nehýbe a pak ti to nikdo nevěří? A co potom, když vidíš malý holky, jak se hýbou? Frato, drž hubu! Frato, drž hubu, jo! Drž hubu! Drž hubu! Drž hubu! Frato strajce ke. Hej, víš, jak je to strašný, když vidíš malý holky, jak se hýbou. Já spadla ze židle. Ty jsi takový debil. Fuck. Weeping Angel, víš, jak je smutný, když vidíš, jak se ty malý holky hýbou zrovna, když je zakopáváš. Hrozba hned za rohem. Toto je skutečná historka, víte? To, co zde bude napsáno, a když se ty malý holky hýbou, nemůžu. Já to nemůžu dostat za hlavu, kurva. Tak já nevím, jako... Ty to nedokážeš dostat z hlavy, ne já. Jak můžu dostat z hlavy, když mi kamarád řekne... Ne, já už jsem v pohodě. To jsou chvíle, kdy si říkáš, že jsi rád, že nejseš malá holka, jo? Jo, hrozba hned za rohem, jo. Jednou cestou ze školy jsem u kontejneru něco zaslechl. Chtěl jsem se přiblížit, ale něco černého a malého se mi myhlo před očima a uteklo to. Bylo to fakt divné a bojím se i teď. Ale to není všechno. To už jsem šel domů a to najednou vidím auto, v kterém nikdo není. Stalo tam před naším domem a nahýbalo se. Stálo tam před naším domem a nehýbalo se. To byla taková hrůza, že jsem se rozběhl domů.
A tam to nebylo o nic lepší. Tam se nehýbala i lednička. Když jsem položil tašku na zem, najednou pode mnou byl slyšet nářek. Náš dům má dvě patra. Nevěděl jsem, co nebo kdo to byl. Ale najednou na schodech jsem viděl svoji mámu, jak se mě ptá, co to tu dělám za hluk. Nevěděl jsem, o čem mluví. Bylo to fakt divné. Ale to pořád není všechno. Když jsem byl doma sám, tak jsem šel na záchod. A najednou slyším nějaký hluk na chodbě. Rychle vyběhnu a podívám se. A to auto. A tam stojí můj starší brácha. Co tam pro boha dělal? Co to bylo za hluk? Ale to pořád není vše. Když jsem se koukal na televizi, tak jsem si pustil nějaký film. Tam nějaký pán v kravatě říkal, že nastala zombie apokalypsa, ale venku nic a všichni byli klidní. Vůbec jsem to nechápal. Bral jsem to jako varování do budoucnosti. A téhož dne už se mi nic nepřihodilo. Byl to den hrůzy a děsu. Neznáme SMS, MMS, to zní dobře. Ahoj, toto je moje první pravdivá historka. Jinak další ostrov nevím, kdy vyjde. Nemám bohužel vůbec čas. Nemám vůbec čas, Bůh. Ale aspoň jsem se smolil něco na strašilné historky. Ještě na základce, než jsem šel na víceletý gymnázium s tvrdý I. Jsem měl dva kamoše. Mikyho, Mikuláš a Johnnyho, Jonáš. Ne, Jonáš. Byli... To jí dáš náhodou? Možná. Byli jsme dobří kamarádi a rádi jsme si dělali na schvály. A tento příběh se stal... Ahoj lidi, já jsem Jidáš, vítejte na mém kanále. Dneska jsme si připravili na mýho kámoše Ježíše odplatu za to, jak mi minule proměnil víno na vodu. Aby ta odplata byla suprová, tak potřebuju podplatit pár stráží. Tohle bude velký prank. Pomsta, kámo! Tam jenom na tom byl kříži. It's a prank! No, jenom pod tím křížem prostě. It's a prank? Pak jenom ten střih, jak se oběsí. Ne, a pak právě jenom Ježíš odvalí ten balván. A, Jidáš si myslel, že mě dostal, ale ne, bylo to všechno předem domluvený. Teď prostě jenom ty střihy, jak tam podplatí ty stráže. A pak jenom prostě, Jidáši? Haló, ten jen Jidáš prostě oběšerej a... Ne! Tento příběh se stal asi ve třetí nebo čtvrté třídě. Jednou, když jsem večer po škole jen tak znaroděně na mobilu projížděl YouTube, mi najednou přišla MMSka od Mikyho. Nechal jsem to být, protože jsem se chtěl dodívat na video. Ale po chvilce mi přišla další. Ježíš, nech mě, fakt to tam Ježíš. Počkej, co? Ježíš, nenechá mě se kouknu aspoň na jedno video? Zanadával jsem a otrávení se podíval, co mi přišlo. Když jsem si však chtěl ten obrázek podívat, napsalo mi to error. Zkusil jsem to ještě párkrát, ale neúspěšně. Ten druhý obrázek byl stejný případ. Ha, divný. Zeptám se zítra Mikyho ve škole, co mi chtěl poslat. A dokoukal jsem se na to video. Teprve potom jsem si uvědomil, že to mohlo být tím, že já jsem měl na mobilu Windows a Mikey Android. Ale to by nesouhlasilo. S tím, co se dozvíte za chvíli. Poté mi ještě přišla jedna MMSka. Ale ta mi taky nešla otevřít. Nechal jsem to být. A šel si lehnout. Druhý den ráno jsem si na to ve škole samozřejmě zapomněl. Celý já XD. Vzpomněl jsem si na to až po obědě. Na schodech jsem zastavil Mikyho. Hele, Mikey, co jsi mi to chtěl včera poslat za obrázky? Zeptal jsem se ho. Já jsem to jako nic neposílal, ale... Na tohle bych se tě měl zeptat spíš, jo? Protože ty jsi mi včera poslal asi Asi pět MMSek, řekl a obrátil se na mě. Cože? Vždyť já jsem včera na mobilu měl maximálně YouTube, nic jinýho. Poté se připojil i Johnny, že mu od nás obou přišly nějaký nefungující MMSky. A Johnny má Android, takže to, že Johnny mu nešli otevřít Mikyho MMSky, nespůsoboval operační systém. Tak jsme se chvíli navzájem obviňovali. Když jsme přišli na to, že to neudělal ani jeden z nás, začali jsme spíš řešit, kdo to mohl udělat. Prej, víš, co je smutný, když vidíš Ježíše, jak se najednou po třech dnech na kříži hýbe. Tak jsme se mohli třeba jen překliknout, snažilo se nás přesvědčit Johnny. Vždyť to je nesmysl, že bychom se překlikli, aniž bychom to nepoznali. Co? A že bychom se překlikli úplně všichni, a to dokonce pětkrát? Vyvrátil to hned Mikey. Až jsme došli k možnosti, po které jsme s tím už nechtěli mít nic společného a radši se rozešli. Domů. Nebo to mohl být nějaký hacker, který nám hacknul mobily a navzájem nám posílal zprávy. Navrhl jsem další a poslední možnost, ale to je taky blbost. To by musela být úplně mega náhoda, že by hacknul právě naše tři mobily a vybral by si právě naše čísla. Jedině, že by nás sledoval. A to hodně dlouho.
řekl nedůvěřivě Johnny. Mickey ale poté potichu podotknul něco, z čeho nás všechny zamrazilo. A co když nás někdo opravdu celou dobu sleduje, Franto? Co když nás teď někdo sleduje? Dobře, tu poslední možnost jsem si vymyslel, ale připadala mi jako docela dobrý konec. Neodmítám to. Dobrý to bylo tak, že jsme se nějak shodli na tom, že nás někdo hacknul a tím to skončilo. Nebo tady háčknul. Ale i tak mi to občas nedá. Nebo bička tam nahoře nad ním. Úplně celý svět je vlastně svetr. Má Franta ledničku. A hejbe se. Víš, co je Franto nejhorší? To? Že nemám ledničku? Ne. Když vidíš malý holky, co se hýbou. To v té ledničce. Ježiši Kriste. No tak to se nedivím, jako když máš v ledničce malý holky, jako že to je děsivý, když se v ní hýbou. Víš, co je smutný, když chceš natočit video na Heavy Teddies, ale si v podstatě hýbe? Fotografování. Poznáte to? Nebo znáte to? Ten pocit, když zjistíte, že se jdete fotit ve škole? Já ano. Ale víte, že to může být i horor? Přesně tak? Horror. Jo, jako ve škole to většinou bývá horor, když tě fotí. Nemím pořádně nastavit hloubku ostrosti, fotí to na hrozně vysokou clonu. Celý je to tak přeostřený před nějakým stromem, který prostě tam úplně kazí strukturu toho celého obrazu. A ještě k tomu to mají takový hrozně vyblitých barvách. Stalo se to takhle. Jako každý normální den jsem šla do školy. Ale něco mi tam nesedělo. Proč měli děvčata krásně upravené vlasy a chlapci nové košile? Jdeme do divadla nebo co? Ty o tom nevíš? Řekla spolužečka. O čem? Odpověděla jsem. Dneska se fotíme? A jo, já zapomněla, tak se radši nebudu fotit, vypadám hrozně. Žáci, fotograf je tady, Franta, nastupte si do řadu a holky do křoví, zakřičel učitel. Jo, tak proto, když někoho fotíš, hlavně holky, tak říkáš, nehýbejte se. Všichni se nastoupili až na mě, já jsem se jen dívala na nevinné tváře spolužákou, který ten týpek fotil. Ty fotky byly pěkné, to jsi fotil ty asi. Škoda, že jsem se nenechala fotit. Na druhý den fotky dorazily a cena fotek byla 50-90 eur. Jako byli fakt drahý, jo, a nikdo jich nechtěl, jo, prostě nechali je tak, jo, nezaplatili. Nechali je skartovat všechny, protože takhle to funguje, jo, takhle to prostě funguje. Za prvý se jako nedomluvíte s fotografem, kolik to bude stát, a když vám to teda vyfotí, tak to, že mu nemusíte zaplatit, uděláte tak, že skartujete fotky. Na další den jsem přišla do třídy, ale na místo usmělových spolužáků tam byly jejich fotky na lavicích. Bylo to jako z hororu. Šla jsem do jiných tříd a všude byly fotky žáků. Žáci ani učitele nikde. Chtěla jsem jít domů, ale škola byla zamčená a nebyl signál. Měla jsem pocit, jako kdyby se ty fotky na mě dívaly. Fotky nevinných žáků a učitelů. Falešné úsměvy na fotkách. Slyšela jsem stroj. Ten zvuk stroje šel ze školníkového skladu. Vstoupila jsem a na místo školníka tam byl ten fotograf. A všude okolo něho krou. To seš fakt ty. Kusky masa. Na místo ničení těch zasratých fotek tam dával mrtvé těla spolužáků. Akorát byl při poslední oběti, nebo spíš předposlední. Poslední jsem byla já. Ten fotograf si mě všiml a stihl mě odfotit. Což nic se nedalo, až potom mi bylo na spaní. Což prostě byla unavena. Až na to, že už jsem se nevzbudila. Fotograf měl už svoji práci udělanou a šel na jinou školu. Ani to nebolelo. Prostě mě uspál a hodil do stroje. Víte, není to takové hrozné umřít, ale hrozné následky jsou po smrti. A ty následky zůstanou v srdcích lidí. Víš co, no, teď to píše kapsa. Víš, co je smutné, když chceš udělat fotku školní třídy, ale holky se ti hýbou. Víš, co je smutné, když chceš fotit malé holčičky, ale oni se v tom masovém hrobě stále hýbou. Přišel Naky a kapsa mu napsal, zdravím Naky, hýbeš se. Čau, jak se hýbeš. Čau, jak se hýbeš. Tak pojďme si přečíst náhoda alebo realita. Jo? Ten Joey tam. Jednoho dne jsem šla z BFF do města. U velké věže byl člověk v černém, jo. O pár týdnů později jsme tam šli zase a pořád tam byl, nebyla to knihovnice. Díval se hlavou dolů. Zjistilo se, že to byla nová socha. Či co? To byla socha. Prostě stával tam chlapek v černém, ale to byla socha. Prostě byl tam chlapek v černém a za týden tam byl pořád. Zjistilo se, že to je socha. A já jsem okolo níž zase šla, ale sama. Ta socha měla hlavu nahoru.
a dívala se na mě. Potom ji otočila a chtěla jsem se na ní podívat zblízka. Takže jde v pohodě. V pohodě. Viděla, ale omylem jsem do něj drgla a socha spadla z velké výšky a rozbila se. Chtěla jsem se na ní podívat, nebo tak, ale byla prostě úplně na kusy. A něco v ní bylo, vypadalo to jako člověk od krve. A i bol, byl to hledaný mého kámoša bývalý šéf práce. Tohle je dobrá šifra. Hej, tak Franto, jo, jestli to pochopíš. Byl to hledaný mého kámoše bývalý šéf v práci. Hned jsem to donesla na policii a policie byla zmatená, co jako mají... Jo, jestli ji mají zavřít za to, že zničila suchu, nebo jí dát odměnu za to, že našla to tělo. Dobře. Šla jsem domů se špinavým svědomím. Tu krvavou tvář jsem viděla všude na stěnách, ve snech a nevěděla jsem se jí zbavit. Chtěla jsem spáchat sebevraždu, protože mi to přivádělo k šílectví. Na střední mi říkali, že jsem psychopat. Chtěla jsem se zamíst pryč z tohle nespravedlného světa. Chtěla jsem poznat nádhernou... Ale ta kamarádka mi věřila. Počkejte, kamarádka? Jo, to na začátku. A říkala, neboj se, já ti věřím. Hej, já to nechápu, co jí věří? Teď se to stalo, když šla na policii, ne? Když ho našli. Hned na druhý den mi řekla její příběh, že šla kolem té sochy a bolela jí hlava. Na druhý den... To sochu? Jo. Mám nějak těžkou hlavu dneska. Na druhý den jí se třásla a za týden, teda dneska, jo, jí zjistili rako... Cože? Není to náhoda? Cože? Cože? Co to tady se blbosti? Zavidím ti ona na to. Cože? Probu a po pár hodinách jsem šla do kostela a ta trápení skončila navždy. Cože? Páčilo se vám to. Co to je, sakra? Tak jo, mějte se krásně. A dobrou noc. Rozluč se. Dobrou noc. Já se nejíbu.